Dobrý den, krásné sobotní letní odpoledne vám všem, kteří jste přišli sem do Žulové na Mariánské náměstí. Já bych chtěl přivítat dámy a pány, vážené občany města Žulové, samozřejmě hosté z blízkého i dalekého okolí, zvláště pak hosty ze Slovenska na letošních v pořadí čtvrtých pivních žulovských slavnostech. Tak jako v předešlých letech, i ten dnešní nebo tento rok si pro vás tyto slavnosti připravilo město Žulová. A když říkám město Žulová, tak samozřejmě bych velice rád teď chtěl přivítat tady u mě na pódiu toho nejhlavnějšího, pana starostu, pana Zdenka Lučana. Tímto mu předávám slovo a poprosil bych ho o zahájení letošních slavností. Děkuji. Vážení žulovští občané, vážení naši hosté, dámy a pánové, milé děti, přeji vám všem hezké sobotní odpoledne. Vítám vás na našich již tradičních žulovských pivních slavnostech. Přeji vám, aby se vám naše slavnosti líbily. My jsme tyto slavnosti přesunuli o nějakých 14 dní dopředu, a to z toho důvodu, abychom zahájili letošní prázdniny, které dnes začínají našim dětem, a hlavně z toho důvodu, abychom si připomněli a oslavili 40 let partnerství s našimi přáteli ze slovenských zemňanských kostolan. Já tímto speciálně vítám naše hosty z obce Zemňanské kostolany. Naši přátelé vystoupí i v kulturním programu. A když mluvím o kulturním program nám bude uvádět známý žulovský moderátor Dan Krčmář. A než mu předám slovo, popřeji vám dobrou zábavu, šťastný návrat na základnu a požádám velitele Javornické dělostřelecké gardy, aby dnešní naše slavnosti zahájil. Kaprále, do akce!